ani v horkém létě. Já jsem tajtrlí, ty jsi tajtrlí. Nesmí chybět klasická pohádka o tom. Mám tě ráda jako sůl. Sůl? Řeknu sůl zahrát! Že bez soli a bez lásky. Víc nemáš? Mám, ale nedám. Se žít nedá. Teď se ukáže, jestli je sůl na zlato. Byl jednou jeden král. V pondělí ve 20 hodin na CS Filmu.